Nazdar lidi, vítám vás u nového YouTube videa. Dneska záznam našeho nočního hraní, kdy jsem protáčel akce u dětka. Tady je sestřih nějakých nejlepších výher, takže jdeme na to. Yes. Novinka od eGamingu, Respin Fight 81. Žralo to celou dobu, nicméně pak jsem zkusil pár toček za šede. Dalo to 4 sedmy a následně ještě dalších dvakrát 3 sedmi, takže dohromady 1200. A můžete hodit samozřejmě odběr a zvoneček, děkujeme moc. Pak jsme šli na Korzárku. Tady jsou nějaký hity. Za 40 nám padlo 10x, za 10, 20x, pak nějaký menší hity za 20. Nějak to tak drželo. A pak tady ten krásný bottle hit, takzvaně flaškový hit. 340, 34x, dobrý na boost. Zkouška 8 flowers. Za 10, 20 to nic nedávalo. A pak přišel tady ten krásný hit za Páďo. No, krásný hit. 20x, ale bylo to asi na 4 točky, takže litránek dobrý. Samozřejmě nesmí chybět Hunter, který nás celou dobu žral. Pak nám vrátil přesně tam, kde jsme začali. Takže tam jsme potom i skončili pár toček za 10. A šli jsme pryč. Snad jsem to tam nenechal celý. GG sestřih. Tak pojď. Hantře, pojď, dej něco. Ne, už to jisté dalo. Zaokrouhlovačka takzvaně. Hunter nefunguje, mně nefunguje. Samozřejmě Criss Cross, zkouška zázračného plátínka. Pouze citronky padly, který furt vraceli na dvojku. Pak jsme šli na Tech for Bet vyzkoušet hru, kterou moc nehrajeme na streamu. Padla, je tady to byl největší hit, 15x, 3 killcha. No a tady už šlo do tuhýho, tady nás to žralo úplně Apollo, tak jsme začali za kilo. První otočka za kilo. A co myslíte, kolik nám to dalo? Ha? Kdo to spočítá? Můžete napsat dolů do komentářů. Krásný linky. 2400, 24x za kilo, 24, takže litr v plusu. Od starting bank, co jsme začínali, tak cca na dvojce v protoči, nicméně za ty velký sázky ty protoče letějí docela rychle. A potom jsme šli zkusit play and go za větší sázky. Tady ta hra, která může nasypat, když přijde pět těch žolíků, neskutečný balík, nicméně jediný hit, co přišel, bylo 9x. No a pak tady naše milovaná Big Winker, která si myslím, že za velký sázky dobře drží. Tam jsme začínali asi na 15 kilech a točili jsme za kilo a furt to nějak tak vracelo. Pak přišlo dokonce plátno, sice jenom vějířů, ale tady jsem se modlil, že pojď 10x. 2x, klasika. Big bada boom. Takže to bylo nic moc. Nic moc, 12x, nicméně to koplo zpátky na tu dvojku. Tak. Tady už jsme byli skoro úplně na nule, tak jsme dali za 250, myslím, že na 4 točky na litru, dalo to 1250. Pak jsme zkoušeli zase za kilo. A plátno nejhorších symbolů, let's go. Tak pojď, pojď kočko. Kolik to dalo? 2x, nejhorší násobek. Takže vlastně skoro nic. Krásných 400 korun. A pozor, tady jsem se modlil za kilo prasátka, by bylo milion. Ale padla i hezká výhra. 12x, to má rádo tady ta hra. No a to bylo z téhle noční jízdy všechno. Nezapomeňte hodit odběr a like a mějte se. Čau.